Dobra, jak ci wychodzi. Co? Máš to tam, umej. Kompletně. Kde? No, jdu. A když to je tady, tak... No. Až to... Ty igelity vyhodí. No. Chci to tam vydrbat. A že ty máš nechat na zítra. Na zítra. Jo. Tak kam? Dobře, odpiju, pak jo. Ale donesní ty kapesničky, poslušně takhle. Pozedníku. Teď si kopneš do toho balíku. Je to chutnej, pozor na ten balík. Co ti to spadlo? Buro. No a to je, dám to je spojení. To je spojení, to bůro. No to je spojení telefonu, jestli si chceš zavolat. A ještě bůro, další potom, jestli si chceš zavolat. No já mám jenom buro. Tam to máš blbý, ne? Za bůro si nic nekoupíš. To musíš zavolat. Ty si zavolat na 2 minuty, jak ti to platí, jak mám To poušel. je se, ne, vole, co jí chceš. Ty nezbalíš. Pak mě má chtít nějaký tučný účet, ne? Vole, to poušel. Jak? Já mám výhodu na SMS, ne? Já taky pak ani na minutu zavolám. Na euro to vole. Proč? Já ne, to je jedno, když máš do té mobilu, bude euro, to já nemám výhody na tady to, stejný.